Takže já vás zdravím lidi, mé jméno je Zagoslav a toto je moje úplně první video a jak již si můžete všimnout, je to ze hry World of Tanks. Ve hře se jmenuji Rexorer, hraju na test serveru, americkém test serveru a v tomhle mém prvním díle bych vám rád ukázal tank T-32. Je to 8. tank americké linie. Kdybych vám měl popsat tank jako jeho hodnoty, výhody, nevýhody, tak damage děla je tak průměrná na 8. tier, životy nebo healthy jsou taky průměrný, rychlost není úplně špatná, jsou třeba KV4, kterou mám taky, ale je třeba pomalejší. Co se týče průbojnosti děla, ta je jako dobrá. To je jako rozhodně dobrá, není to žádná jako alpha damage dobrá, jako není to úplně luxusní dělo, nejluxusnější. Ale jako prorazíte tím, občas to dingne, ale jak takový průměrný damage je těch 350, někdy 400, no. Jak si můžete všimnout, mám ho vyzkoumaný úplně na maximum. A to je asi tak všechno, co bych vám k tomu řekl. Takže já vám pustím rovnou replay. Takže máme tady replay a máme moji ne tak oblíbenou mapu, takže se nedivte, když mi něco nepůjde, jo. Natáčím to teda z pohledu, z jakého jsem normálně hrál, nebudu to nějak překlikávat. A já jsem se teda hnedka vydal směrem na pozici 9E a trochu jsem si tam zasnipil, no. Co se týče matchmakingu, je to dobrý, jako 9, on to je jenom o tier. A není to zase tak hrozný, no, takže jsem se hnedka posléze vydal na ten kopeček. Můžete vidět, jako rychlost toho tanku není tak hrozná. Zaměřování je taky velmi rychlý a nabíjení je taky dost rychlý, takže v pohodě celkem. Tady jako na problém jsme tu moc nenarazili, nebyl tu nějaký extrémně velký odpor, jako běžně bývá. A jako měli jsme štěstí, že ta jejich artilérie byla nejspíš AFK, protože nám to tady jel hnedka nasvítit jejich šafí, takže by byl docela problém, kdyby artilérie byla jakože pohotovější. By nás asi dostala, no. Takže tady jsem si jako zamířila. Zkoušel jsem to, no. Ono jako to dělo není úplně, není zase tak úplně jako pomalej, takže není úplně lehký ho trefit. Tady vidíte, že kamarád ho dostal. Jsem se vydal dál, tamhle vidím 9, ta prostě nebyla na rozstřel, to se prostě nedala, ta byla za barákem. A to jsem prostě nemohl. Tamhle vidíte artilérie, nevím, nikoho neodstřelovala, dostala to hnedka, je dole. Tamhle jsem palil potom SUčku a vůbec nechápu, kam ta střela letěla. Vypadalo to, že to letělo do ní, ale vůbec nic mi to neřeklo, takže fakt netuším. No, VZko, to bylo zase za barákem, takže do toho zase nešlo naprat. Jsem si počkal, zase jsem zamířil tamhle. Oni tam všichni, jsem měl smůlu, že byli docela dost lidí schovaných za barákama. Tamhle VZko, teď konečně bylo už na rozstřel, tak jsem ani nějak nezaměřoval, mě to baví takhle střílet. A jako napral jsem ho za 327 HP, to jako zabolí, není to žádný extrémní damage, ale zabolí to. Oni už se to tam pak dobombili. Vidíte, co se schoval za barák, zase já mám na to smůlu. Vždycky se mi schovají za barák. Tamhle vidím ISU 152, neváhám a hnedka střílím. Bum. A je to tam 328 HP. Zase to není nic jako extrémního, ale zabolí to. Vidíte 18 HP, jako chtěl jsem ho trefit, ale jako nakonec se mi to podařilo, no. Takže on tam zmizel, ale jako trefil jsem ho, no. To se mi občas podaří. Byla docela sranda, takže ta 9 jako zmizela, ale určitě vím, že jsem jí trefil. Jsem si tím 100% jistý, protože ona se tam za chvilku znova objeví a bude mít o dost HP míň, takže vidíte 836
6. Určitě jsem se musel aspoň jednou trefit. Tak, teď tam vidím 59-16 skautíka, nevím, co tam dělá. Ten jako tady v té bitvě nemá vůbec šanci, možná tak na artilérii. Já jsem tady za ten tank hrál, takže vím, jak je dobrý. A hnedka jsem ho napravil 327, no. Není to žádný extrém, ale vidíte. Už mu asi došlo, že tady v té bitvě moc nemá co dělat, tak se jel utopit. Dobrý způsob, jak ukončit bitvu. Dobrý způsob. Teď už jsem si tu moc nezastřílel, páč jsou všichni schovaný. A tamhle to AMX brzo zhasne. To jako to dostanu celkem rychle. Já jsem se vydal teďko k tomu mostíku, tam ten mostík teďko budu přejíždět a to už bude skoro konec bitvy, takže... A ta bitva nebyla nějak extrémně náročná, i díky matchmakingu, že jsem nebyl u 10. týrů, tam by to bylo zase trochu jiný kafe. A tak tamhle jsem, ještě chtěl jsem si dostat toho Forče, ovšem to je hodně dobrý tank, jo. Ten má dobrý damage, ten na jednu ránu ubere až skoro 1000, jako ten je hodně silný. Chtěl jsem si ho zamířit, tak jsem si ho jako zamířil, ale zjistil jsem, že je za horizontem, takže jsem na něj nemohl, tak jsem jenom počkal, až ho tam ostatní zničej a nebylo to zase tak těžký. Takže já se pro tentokrát s vámi loučím, tady máte konec replaye a ještě vám ukážu, jak jsem dopadl se skórem, co se týče odměny. A pokud se vám video líbilo, dejte like, popřípadě okomentujte. Pokud se vám video nelíbilo, dejte dislike. Pokud se vám video líbilo hodně, dejte odběr a já se s vámi loučím a uvidíme se zase u dalšího videa. Čau.